Čau lidi, takže dneska se vydáme na další průzkum. Jo, chtěl jsem říct, že od té doby, co měl zabili ti dva blbečci, tak jsem nehrál a akorát co jsem udělal, bylo si pro věci jít a tam jsem trošku tu jeskyni prozkoumal a prostě jsem něco natěžil, takže mám tady zlato, železo, udělal jsem si teda hodně železného kroupáče a seker a tejho. Nechám si zatím píct tohle a nechám si píct tohle a nechám si píct ještě tak. Takže máme další železo a ještě si upeču zlato. Upeču si teda zlato. No, co dělám? Jo, tak. Ještě něco můžu pít? Jo, můžu pít tohle. Tak, tohle si schováme sem. Cobblestony. Tohle sem. Tohle sem. A sem si budu dávat tohle. Takže prozatím, než se mi to vypálí, tak bych vám ukázal, že už tady mám namnožených docela dost prasat a kráv, takže krávy už jsem pro ně šel, mám tady jednu ovečku a musím zajít ještě pro druhou a to pak ještě udělám mimo kameru, to je nuda. Tady mi to neroste, tady je to nějaký čudný, roste ale pomalu. Tak, udělám si zlatý krumpáč, sice nic nevydrží, ale hodí se. Stick. Jo, a rozhodl jsem se, že před Skyrimem bych ještě chtěl ukázat, testovat novou hru, kterou mám, je Dirt 3, která je fakt bezvadná. Od prvního dílu je, dá se říct, že nějak extra se nelíší. A jediný, co mě fakt naštvalo, je rally strašně divný v té Dirt 3. No, já jsem to chtěl ze zlata. Nechte se překvapit, budu dělat asi... Bude to asi trailer, nebude to trailer, ale gameplay ani žádný let's play, jenom tak. Budu asi natáčet drifty. Jo, takže to bych měl všechno. A nebudu tady čekat kvůli tomu. To vytáhnu. A dáme to sem. Tady mám zpracovaný a nespracovaný to železo a takové věci. To pata oblast, co dělám. Jo, tak, to by mělo jen oprodneš. To jo. Takže si vezmeme. Meč mám, krumpáč. Tohle sem. Ještě si vezmeme lopatku a toče. Tak. Jo, vlastně, já jsem si vzpomněl, že nemám udělanou vůbec postel, takže si uděláme postel. A já nemám vatu, takže stopnu tenhle díl a jak půjdu pro vatu, tak jestli najdu vatu, tak to zase zapnu. Takže zatím budu tady za chvíli. Takže asi po nějaké půl hodině jsem tu, mám pár vlny. Nebo prostě mám 3 vlny na postel. Sakryš. Ajaj. Jo. Tak a postel si dám třeba tady.
Bude to? Jo. Ale tady vybraná, ale dneska si mají dát. No, to je jedno, tak. Svět nemůžu, nevadí. Jo, takže uložím si tohle. No, to by mohlo stačit, takže jdeme na další průzkum. Jídlo mám. Tak vydáme se tam, jak jsme byli. Teďka doleva. Tam bych mohl udělat nějaký lepší vchod. Jo, to je bezva tady tohle. To je fakt zkráceně pěkná cesta. Jo, jsem tady. Další creeper. A jdem se mu pomstit, hajzlíčkovi. Tak pojď. Debil. A našel jsem další spawner. Ne, to je ten starý. Aha. Tak to je teda divný. Jsem nečekal, že bude tady ten starý. Jsem myslel, že jsem úplně někde jinde, ale... Budíš. No, to je škoda. Nevadí, já si myslím, že tady bude nějaký spawn třeba na skeletony. Ale když není, tak není, no. Nedá se nic dělat. Tak aspoň natěžíme železa, protože železa... ne, že bych měl málo, ale... nestačí to. Tady jsem někde viděl ještě něco. Tady bylo... Jo, tady jsem přicházel a tam je... Tady je něco, tady jsem tohle chtěl prozkoumat. Tady to nevede nikam asi. Vede to nikam? Vede. Ale tam se teď nehodlám asi chystat, protože to vypadá dost divně. Takže když tak jsem si udělám, že tady nějaký znamení, nebo co to je, nevím, prostě, že tam půjdu to pak prozkoumat. A ještě tady byl někde jeden vchod. Zase nevím kde. Jo, konečně už ho vidím tady. Takže máme tu vodu. Kýbl jsem si nevzal. Škoda. A rovnou je tady slepá, ale slyším pavouka. A vypadá to, že by tady někdo nebo něco tu mohlo být. Vypadá... Jo, jsem dobrý, takže máme lávu. Uděláme obsidian a uděláme diamantový krompáč. A to, co jsem plánoval, bylo taky udělat port, takže to je fakt dobrý, co udělám. Nečum tam tak na mě strašně. Sakra, cípe, pojď sem. Zdechni. To prdele, já jsem si to... Rychle světlo. Ty vole. Sakra. Tak tohle je teda fakt dost.
málem jsem se zase zabil. A nevím, kde je cesta ven. Tam. Děláme cestu ven. Ježiši, ještě pryč. Sračky jednou. Zlato. Pojď na to. Ať to stojí za to. Neznáte? Nevadí. Takže... Tady... Konečně redstone. A těším se na nějaký enchanty. To je super. Tady maso chtěli navrh. A tady to bude riskantní. Takže redstone. Ty vole, já jsem to věděl. Tak, a kam bychom teď tak zašli? Doufám, že tady nevyplave někde láva na mě. To bych se fakt asi na to naštval. Wow. Ty vole. Super. Tady je dost železa, to jsem nečekal, že z jednoho bloku vypadne tolik železa. Ale jen tak je to lepší. Chtěl bych spadnout, fakt bych nechtěl. Zombie už na mě čeká. Neslyším, teda slyším ho, ale nevidím ho. Jo, teďka jsem úplně ztracený. Teď jsem úplně ztracený. A to snad ne. Doufám, že tohle přežiju. Přežiju. Takže tenhle díl nic moc. Nuda. Fakt nuda. Prozkoumávat jeskyni asi budu mimo kameru, protože jak vidíte, tak tohle je fakt nemá cenu. Je to strašná nuda, už nevím, o čem mám povídat. Povídám si tady pro sebe jak ten a zbytečně, takže já nevím. Já bych se domluvil tak, že bych udělal video další na ten XP farm a teďka už asi na to kašlu, protože nevím, jestli vás tohle baví a opravdu bych chtěl vás slyšet váš názor, jestli chcete, abych zkoumal jeskyně sám, nebo abych natáčel, takže je to jenom na vás. Pokud jste dokoukli tohle video, tak aspoň budu mít aspoň jistotu, že jste se na to koukli a když tak mi napište, že jo, choď do jeskyně a prozkoumávej to s náma nebo ne. Dělej to bez nás, je to nuda, jo, takže tak bych to chtěl od vás, abyste mi to řekli a takže se mějte. A u dalšího dílu XP. Takže čau.